pičo, ještě raz. Kurva, kurva. Pičo, drž. Jo, jsem po piči. A ještě jsem. Nevolím. A ty kurvo. Bracha. Co je, vole? Venku, prosím. A pošlač. A ty mě nedrž. Bracha, počkej. Aha. No kurva. Počkej. Keď mám? Říci pičo. Počkaj, jo, má představ, jo? Ty prosím napadne. Ty kurvo. Ty pičo. Šťupe, máš tam jednu ještě? Cigáru? Cigáru máš tam jednu? Takovou piču dostraní. Co to je, vole? Dík. No, počkej, to otevřeme. Nebojte. Vidíš, jak gatě všecko. Ale mě Ty, tady kurva. celou nohu chytala, otřel si o mě ruky, jako. Bohu. Piča se ty vole, to je nemožné. Staníku, prosím. Pane Bože. Sedí šulina, prosím Staníku. Pozvedni ho. Já už zamacám. Masáž vždycky. No, a kurva. Ty pičo, skurvená. Sedne radši do toho křesla. To nedělá, vole. Ne, To je větší výška totiž. pojď. Kam jsi ti? Tam. Opři ho o stěnu a nemám to spát. A kurva, ta piča. Prostě na. Vyvolíš chvíli, je možná. A to... A ty... Kády, prosím. Nejdu za tebou. Ne, nejde za mnou ani za piču, ale... Prostě, tak bychom víš jako, tak mi to... Co chceš? Jako tak jsou kulu tady. Jo, vezeš to. Nevezu ani. To nevím, no. Hej, Klády, na Alamu, Alabama. Do píči, vole, to je šulinc, vole. Viděla sobě, ty vole, to je 4, 3, 2. Podej to mi, ty vole, tak upaskučí. Ne, to nechci, to. Druhé. Ano. Mám to, ty vole, to je... Ty zaspadne? Mám to ty. Ty pičo. Tě to normálně převážilo, vole. Neboj se. Já se nebojím. Klády, prosím. Já bych to asi nezvládla, co myslíš? Ty pičo. Klády, prosím tě, ty píčo. Vidíte jeho prdel, jako. To má mokrou. Však, vole,